Dobrý den vám všem. Vítám vás na přednáškách ze základu ekonomie. Moje jméno je Mirek Svoboda, budu vás těmi přednáškami provádět spolu se svým kolegou Danem Šťastným, kterého nevidíte, protože v tuhle chvíli stojí za kamerou, aby mě pořádně zaznamenal. Strávíme spolu několik hodin nebo možná týdnů, měsíců, to bude záležet na tom, jak rychle si mě budete pouštět a jestli se budete k některým přednáškám ještě vracet, ale předpokládám, že to bude určitě radost pro vás, takže nejméně 3krát si každou sekvenci přehrajete. Říkal jsem, že ty přednášky budou o základech ekonomie, ale upřímně řečeno, já osobně dávám přednost takovému podtitulu Jak myslí ekonom, nebo taky se často říká ekonomický styl myšlení, protože ekonomie není dána tím, o co se zajímá, co zkoumá, ale spíš tím, jakým způsobem to zkoumá. Proto se vždycky říká, že ekonomie je vlastně jenom ekonomický způsob myšlení. Ekonomové prostě myslí určitým zvláštním, pro některé možná úchylným způsobem a na nás je, abychom vám ukázali, že ten způsob je možná úchylný, ale hlavně velice užitečný a když se do něj jednou pustíte, tak už nebudete nikdy chtít vidět svět jinýma očima. To, že ekonom myslí jiným způsobem, může vyvolávat trochu nesprávné konotace ve smyslu, že snad máme trochu jiné mozky, že fungujeme jinak než ostatní lidé. Takhle jsem to nemyslel. Ale je pravda, že i když všichni lidé jsou stejní a mozkovna je přibližně podobná u všech ras a národů, u mužů a u žen, tak přece jenom někteří lidé se dívají na svět jinýma očima. A teď mám konkrétně na mysli vědce, nejenom ekonomy, ale hlavně vědce obecně, protože ti mají na nose takové speciální brýle, které používají na prohlížení světa a odhalují v něm zákonitosti, které by nám jinak zůstaly skryty. Aby to nebylo takové suché povídání, tak já to rovnou uvedu na konkrétním příkladu jednoho žijícího vědce, jenž vám to nejlépe osvětlí. Jmenuje se František Makeš. Teď si úplně představuji, jak vám to šrotuje v hlavě a říkáte si František Makeš, slyšel jsem to někde. Předpokládám, že úplně ne, tak možná teď je ta správná chvíle, abyste rychle pustili Google a podívali se, kdo František Makeš je, anebo můžete pokračovat a rovnou poslouchat mě, protože já vám o Františku Makešovi něco pěkného povím. Tak se hezky posaďte a poslouchejte. František Makeš je český umělec, restaurátor, biochemik, který už před 10 letími odešel do Švédska a vypracoval se až na hlavního konzervátora a restaurátora švédských královských sbírek. A to už je opravdu velká pozice. Dosáhl to kvůli tomu, že vynalezl úplně novou, geniální metodu, jak restaurovat staré obrazy a další staré předměty. Ten způsob, jak se nyní po makešovsku obrazy restaurují, možná není, pokud je o technologii, pro nás úplně důležitý, ale důležité pro nás bude, jak na to František Makeš přišel. Do jeho doby se totiž obrazy museli restaurovat tím způsobem, že jste vzali nějakou chemikálii, kterou jste se snažili dostat pryč špínu a další přemalby, ale ta chemikálie vám mohla rozežrat taky úplně celý obraz. Nemohli jste se dostat tam, kam byste potřebovali. František Makeš ale přišel se speciální pastou, kterou na obraz natřete, počkáte 10 minut a je hotovo. Ta pasta vám odstraní přesně tu správnou vrstvu, kterou potřebujete a zůstane vám krásný, čistý nový obraz. Ale jak na to přišel? On se občas bavil s různými lidmi na ulici, které potkal. A jednou se taky bavil s norskými rybáři, kteří si mu stěžovali, že občas do svých sítí chytí takový speciální typ arktického ráčka, asi 2 cm dlouhý, nic velkého, ale když jich vylovíte tuny, tak už je to znát. A ten ráček během 10 minut na lodi, během 10 minut zdaleka ještě než dorazili do přístavu, provoněl tu loď takovým způsobem, že se na ní téměř nedalo vydržet. Asi my všichni normální, když bychom slyšeli takovouhle historku od rybáře, tak poustoupíme kruček stranou, protože ten smrad si představíme víc než živě a radši půjdeme pryč. Ale ne tak František Makeš. Pro něj jako pro vědce to byla výzva. On si řekl, aha, to je zajímavé. Ten ráček v sobě musí mít nějaký ohromně agresivní enzym, který ho dokáže rozložit během pouhých 10 minut po úmrtí toho ráčka. To je přece něco, co by se dalo využít. A tak sedl
pitval ráčky, izoloval enzymy. Trvalo to dlouhou dobu, půl roku, rok, 2 roky, až nakonec z toho enzymu vyrobil pastu, kterou teď natřete na obraz. To speciální složení, správná kombinace enzymů doslova vyžere přesně tu vrstvu malby, kterou potřebujete, a nakonec jste u krásného nového obrazu, možná ještě lepšího, než byl v době, kdy ho malíř nemaloval. A to všechno jenom proto, že František Makeš neviděl nebo necítil smrad, ale viděl enzymy. On všude okolo sebe vidí enzymy. To jsou ty jeho chemické nebo biochemické brýle, které používá a kterými vidí svět okolo sebe. Možná, že někdy působí podivně, jako takový ten vědec, který někde zapomíná deštníky a místo, aby se normálně bavil, tak vidí jenom enzym v každém z nás. Ale na druhou stranu má výsledky. Posouvá náš život někam kupředu, umožňuje nám, abychom se lépe orientovali ve světě. A tak to mají všichni vědci. Celá novověká věda je postavena na tom, že věříme, že náš svět se nemusí vysvětlovat pomocí zázraků a nějakých nadpřirozených jevů, ale že má v sobě pevné zákonitosti a že když budeme dostatečně důslední a budeme se soustředit na poznávání těch principů, tak je opravdu najdeme. Možná si říkáte, František Makeš, dobrý, ale jak to souvisí s tou ekonomií? Hodně. František Makeš má svoje enzymatické brýle, my máme svoje ekonomické brýle. Taky se na svět díváme specifickým způsobem, který je velice dílčí a možná někdy opravdu vypadá úchylně, ale má výsledky. A jaké jsou ty naše brýle? My nevidíme ve světě všude enzymy, ale co tam vidíme? Vidíme za vším lidské jednání, motivované lidské jednání. Ekonomie zkoumá život lidské společnosti a věří, že všechny jevy, nebo téměř všechny jevy, které se dějí v lidské společnosti, se dají vysvětlit jako výsledek působení lidí, ale ne lidí ve smyslu nějakých strojů. Myslících, cílevědomých bytostí, které mají svoje cíle, motivace a v tomto světě jednají. Možná, abych učinil zadost pověsti ekonomie, která je údajně o grafech a schématech a tak podobně, přišel čas na první schéma, na které byste se mohli podívat. Na schématu vidíme člověka, vy si ho můžete nakreslit jak chcete, ale já jsem ho nakreslil zrovna takhle, který má svoje cíle a snaží se jich dosáhnout. Proto chování člověka říkáme jednání, že člověk jedná, protože má cíle a ty ho motivují k tomu, aby zvolil ten nebo onen způsob svého chování. Náš kurz nebude jenom o tomto jednom schématu, nebojte, vám poskytnu ještě několik dalších, ale možná, když už víte, co je to ten základní pohled ekonomie na svět, tak přišel ten správný čas, abych vám dal i malou ochutnávku toho, kam až se v našem kurzu dostaneme, co budeme dělat. Všechny ty přednášky se dají rozdělit asi do 3 částí. V první části budeme vyrábět ty ekonomické brýle. Já jsem naznačil princip jejich fungování tím, že jsem říkal, za vším hledej motivované lidské jednání, ale to je ještě trochu málo, to je možná tak obroučka nebo postranice. Mým cílem bude v první části, abyste všichni si na nos vyrobili a postavili takovéhle brýle, jako mám já, tedy tohle ještě nejsou ty ekonomické mám tady. Tak já už ty brýle mám. Já už ekonom jsem a doufám, že brzy spolu se mnou budete ekonomi i vy. Ale aby se na vás nepovyšoval, tak se zase vrátím k brýlím normálního člověka a řeknu vám, jaká je třetí část našich přednášek. Ve druhé části využijeme těch brýlí, abychom se podívali na svět okolo sebe, na lidi, jak jednají, a abychom identifikovali principy, které jsou skryty ve fungování naší společnosti. A rovnou vám můžu prozradit pointu, která spočívá v tom, že najdeme 2 takové základní typy lidského uspořádání, 2 takové institucionální póly lidské společnosti. Z nichž jeden bude společnost nebo hospodářství, které bude plně organizované, my mu říkáme příkazové hospodářství nebo také
totalitní společnost. A druhým pólem nebo druhým ideálním typem bude společnost, která bude založena na soukromých vlastnických právech. Tady se říká tržní hospodářství. A my se budeme zabývat čistým tržním hospodářstvím v protikladu k čisté příkazové ekonomice. Ne proto, že v reálném životě bychom žili v takových čistých ideálních typech, ale proto, že v nich velmi jasně a zřetelně uvidíme principy, které naši společnost vedou, třeba že v ní nejsou tolik viditelné a neprojevují se naprosto 100%. A konečně přijde třetí část našich přednášek, kdy se pomocí těch dvou ideálních typů pokusíme podívat na náš skutečný svět. Skutečný svět, kterému ekonomové říkají smíšené hospodářství. V něm se projevují jak principy příkazového hospodářství, tak principy soukromých vlastnických práv a trhu na něj navazaného, ale vždycky je to někde mezi těmi dvěma póly. V České republice je to jinak než v Německu jinak než ve Spojených státech amerických a nás bude zajímat, jestli ten reálný mix je lepší nebo horší než ty dva ideální typy, jestli přináší lidem větší blahobyt nebo menší blahobyt, jestli je stabilnější nebo méně stabilní. A to bude asi tak všechno, co v tomhle kurzu stihneme, víc toho nepůjde. Ale myslím, že na základě ekonomie je to docela dost. Takže teď vás zvu, abyste spolu se mnou začali vyrábět ekonomické brýle. Možná už jste zjistili od jiných přednášejících, že často mají rádi různé okliky a příběhy okolo a nedrží se tématu. Třeba teď budete mít podobný pocit i u mne, ale věřte mi, že to má svůj smysl. Já totiž nechci začít rovnou ekonomickými brýlemi, ale společenskovědními brýlemi. Ony vypadají podobně, základ mají stejný, možná jenom trochu jiná sklíčka, ale abychom pochopili úlohu ekonomie, musíme začít společenskými vědami. Tím, k čemu nám vůbec jsou a jakým způsobem postupují. Totiž, přiznám se, pro mě je docela vážná otázka, co nám společenské vědy dali a jak vylepšili náš život. Řekněme za posledních 300 let. Představte si rok 1700 něco. Jak lidé žili, jak bydleli, jakou měli zdravotní péči, jak brzo umírali. A srovnejte to s dobou dnešní. Jak se máte? Jak žijete? Co všechno si můžete koupit? Čeho můžete dosáhnout? A teď se zeptejte sami sebe, za těch 300 let, přibližně 300 let, za které výdobytky vděčíme pokroku v přírodních vědách a za které výdobytky vděčíme pokroku ve společenských vědách. Schválně to zkuste, nečekejte na to, že vám to rovnou řeknu. A teď se na chvilku zamyslete nad tím, které výdobytky byste připsali na jednu stranu a které na druhou stranu. Bohužel nemůžu slyšet to, co mi teď se snažíte naznačit a říct si, nebo co jste si napsali na papír, ale tipnul bych si, že váš seznam toho, za co vděčíme přírodním vědám, bude poněkud delší, než u těch věcí, za které vděčíme vědám společenským. Samozřejmě jsou tu různé věci, které byste připsali v pokroku ve společnosti. Řeknete třeba, máme sociální pojištění, nebo minimální mzdu, nebo máme demokracii. Ale upřímně řečeno, je to díky společenským vědám. Demokracie už tady byla dávno, před staletími. To, že v dnešních státech je víc demokratických režimů, nebude asi úplně spjato s pokrokem ve společenských vědách. Tak k čemu ty společenské vědy vůbec jsou? Proč byste vůbec měli pozorovat moje přednášky? A proč byste vůbec měli studovat ekonomii nebo jinou společenskou vědu? Tuhle otázku si kladli lidé už dávno, zvlášť v 19. století si spousta myslitelů myslela, že společenské vědy, pokud mají mít vůbec nějaký smysl, musí být dělány po vzoru věd přírodních. Tak, že budou hledat principy fungování společnosti podobným způsobem jako přírodní vědy, systémem příčina-následek, a až je najdou, tak inženýři tyto principy aplikují a společnost pozvednou k výšinám celospolečenského blahobytu.
Tak třeba vznikala původní Comtova sociologie v 19. století. Ta dnešní už je úplně jiná. Celý ten projekt zkrachoval. Proč? Může to být proto, že nebyly tak dokonalé počítače, nebo že dodnes nemáme tak dokonalé počítače, aby dokázali vypočítat rovnici fungování lidské společnosti? Zatímco už máme dostatečně dobré počítače na to, aby dokázali vypočítat, jak se hýbou tělesa v prostoru, nebo jak budou probíhat různé fyzikálně chemické reakce? Možná. Nebo je to tím, že to vůbec nejde, protože rovnice chování člověka bude natolik složitá, že sám člověk ji nemůže pochopit, protože nemůže pochopit nic, co není méně složité, než je on sám? To jsou otázky, na které já vám odpověď nedám. Já mám pro vás jinou odpověď. Ta spočívá v tom, jakým způsobem vysvětlujeme lidské chování a zda nám vůbec nějak slouží v orientaci ve světě. Příklad. Podívejte se teď schválně na mě. Vidíte mě? Jsem tady? Nejsem tady. Zmizel jsem z obrazu. A už jsem zase tady. Proč jsem to udělal? Co se stalo? Zkuste to vysvětlit přírodovědecky, zkuste to vysvětlit společenskovědně. Předpokládám, že takovéto první vysvětlení, jednoduché a ve skutečnosti správné je, že jsem vás chtěl zaujmout. Že jsem to udělal v rámci pedagogického procesu, abych vám něco předvedl. To je společenskovědní vysvětlení. Přírodovědní vysvětlení by se muselo uchýlit k popisu stavby mého těla, aby dokázalo vysvětlit, proč se dokážu nachýlit na stranu a pak se zase zvednout zpátky. Kostra, svaly, šlachy, krevní oběh a další. Zabředlo by do různých biochemických procesů v mém mozku a tak dále a tak dále. Popsalo by 3 svazky knih, ale asi by mi nepomohlo v orientaci ve světě lépe, než to, když vám řeknu, že jsem to udělal proto, abych vás zaujal. 1 věta proti 3 svazkům. Orientace ve světě, lepší orientace ve světě, to je to, o co vědcům jde. A protože v některých případech společenští vědci dokáží přijít s vysvětlením, které je srozumitelné, jednoduché a pomáhá nám v orientaci ve světě, proto existují společenské vědy. A abych dlouho nepovídal, bez kreslení, budu tu mít pro vás druhé schéma. Schéma toho, jak se dívají na lidské jednání přírodní vědy a jak společenské vědy. Abych ten svůj příklad s položením se na lavičku doprovodil i zobecněním. To schéma popisuje, jakým způsobem se na lidské chování dívá přírodní věda a jakým způsobem společenská věda z hlediska času. Z hlediska časového uspořádání toho, co děláme a proč to děláme. Všimněte si, že jsem to rozdělil na 3 části. Přítomné chování můžu vysvětlit jednak pomocí nějakých minulých událostí a jednak pomocí něčeho, co leží nebo má ležet v budoucnu. Tak přírodní věda pracuje se systémem příčin a následek. Naše dnešní chování, stejně jako chování kamene na cestě, nebo stromu, nebo zvířete, vysvětluje z toho, co se stalo někdy v minulosti. Má to nějaké příčiny a ty mají plně vysvětlit to, co se stane. Přírodní věda v tom byla nesmírně úspěšná. Myslím teď tu novověkou vědu. Až do dob novověké vědy si třeba lidé zhusta mysleli, že příroda má v sobě nějaký skrytý účel. A spoustu věcí, které tak neměli dělat, vysvětlovali účelovým způsobem. Všechno k něčemu směřuje. Ale pak přišel Charles Darwin s evoluční teorií a ukázal, že to vůbec není nutné. V biologii tím pádem nějaká účelovost úplně vypadla. Všechno je jenom příčina následek. Nemá to žádný další v budoucnosti ležící smysl. Je to prostě výsledek slepého evolučního výběru. To je pohled přírodní vědy a evoluční teorie jako jeden
z krystalických výdobytků tohoto přístupu. Společenská věda se ale dívá na svět, konkrétně na člověka a na jeho jednání jinak. Říká, ano, události, které se v minulosti odehrály, jsou důležité. Ale jsou to okolnosti našeho jednání. Když nebudeme znát cíle, to, kvůli čemu to děláme, nedokážeme lidské jednání plně vysvětlit. Teprve okolnosti spolu s cíli tvoří motivaci, pobídku k našemu jednání. Nezájem. Práce společenských vědců se v tomto smyslu podobá práci kriminalisty. Nestačí vědět, jak byl někdo zabit, jakým předmětem, v kolik to bylo hodin a tak dále a tak dále. Když chcete vychytit vraha, potřebujete vypracovat i něco, čemu se říká psychologický profil jeho osobnosti. Potřebujete pochopit, proč vraždil, jeho cíle, jeho motivy. Teprve potom se ho dopátráte, teprve potom na něj můžete třeba i nalíčit úspěšnou past, kde ho chytíte na jeho vlastní zbraně. To je společenská věda. Dívá se na člověka a na jeho motivované lidské jednání. To slovo motivace už nyní známe lépe. Cíle a okolnosti jeho jednání dávají dohromady motivaci. To, proč něco dělá. Zase bude nejlepší, abychom to ilustrovali nějakým příkladem. To, že v tom schématu, které jsem vám před chvílí ukazoval, je přírodovědecký přístup a společenskovědecký přístup odlišný, mají různé řádky, to ještě neznamená, že by spolu měli být v rozporu. Já nepopírám, že možná všechno v našem světě je deterministické, kauzálně deterministické nebo stochasticky. Možná, že všechno jde teoreticky popsat pomocí přírodovědeckých principů a zákonitostí. Proč ne? Nicméně my víme, že svět popsaný tímhle způsobem nebude dostatečně srozumitelný. I kdybychom měli superpočítače, tak potřebujeme srozumitelné vysvětlení, které nám pomůže orientovat se ve světě. Uvedu příklad, aby zase to nebyla jenom suchá teorie. Příklad, který snad zaujme každého z nás, protože se týká sexu. Jistě jste slyšeli o průzkumech sexuálního chování a možná máte nějaké povědomí o tom, jaké jsou jeho výsledky, například pokud jde o počet sexuálních partnerů, které v průměru lidé za život mají. Pokud to nevíte, klidně teď můžete strávit chvilku hledáním na internetu, anebo počkejte na slide, který vám teďka promítnu, a kde vám ukážu, kolik partnerů za život mívají Češi a Češky. Samozřejmě, že v průzkumech sexuálního chování je spousta dalších zajímavých témat. Ale zůstaňme na chvíli u počtu sexuálních partnerů. Ta čísla, která vidíte, mají znamenat počty heterosexuálních partnerství, aby to bylo zřejmé. A je v nich něco zvláštního. Možná divného. Schválně, zkuste se zamyslet nad tím, když vám řeknu, že ta čísla prostě nedávají smysl, že nemohou být správně. Čím by to mohlo být? Předpokládám, že jste přinejmenším uhodli, že ta zajímavost nebo podivnost spočívá v tom, že ženy mají téměř 2x méně sexuálních partnerů za život než muži. Ženy mužů a muži žen. Připomínám, jde jenom o heterosexuální styky. Jak je to možné? Může to tak být? Upřímně řečeno, pokud by mužů bylo přesně tolik, kolik žen, v takovém modelovém případě země, která je zcela uzavřená a máme tady jenom, řekněme, 20 mužů a jenom 20 žen, kteří spolu udržují sexuální styky, jaká budou průměrná čísla? Každé sexuální partnerství se jednou započítá u mužů, jednou u žen.
A je jedno, jestli za mužskou část to všechno obstará jeden jedinec, anebo si to rovnoměrně mezi sebe rozdělí. Ty průměry vám musí vyjít naprosto stejně. Pokud dojde k 5 sexuálním partnerstvím na straně mužů, musí dojít k 5 sexuálním partnerstvím na straně žen. Takže u mužů to máte 5 partnerství na 20 mužů, u žen 5 na 20. Zcela identická čísla. Předpokládám také, že vás rychle napadne, proč v těch průzkumech čísla nejsou stejná. Ale zadržte, nechtějte hned odpovědět správně. Někdy se vyplácí, a ve vědě obzvlášť, snažit se schválně odpovědět špatně, snažit se schválně jít těmi slepými uličkami. Ono nás to taky docela dost naučí. A těmi slepými uličkami, které bych po vás chtěl, abyste prozkoumali, je otázka, jaký by svět musel být, aby ta čísla byla správně. Jak by to s těmi muži a ženami mohlo být, aby ta čísla, která jste viděli, opravdu seděla. Zkuste tomu věnovat pár minutek a pak se ke mně vraťte. Teď zase narážím na to, že nevidím vaše tváře, nemůžu s vámi přímo komunikovat, takže doufám, že jste si něco napsali, jako možná vysvětlení, a já vám zkusím jen tak nahodit pár takových, která napadla mne. Tak například mužů nemusí být stejné množství jako žen. Mimochodem, kterých by muselo být víc, aby ta čísla seděla? Když ženy mají nízký průměr a muži vysoký průměr. Kterých musí být víc? To už vám neřeknu, to si zkuste odpovědět sami. Druhá možnost. Muži a ženy mohou jezdit přece za sexuálním partnerstvím do zahraničí. A pokud jedno z těch pohlaví jezdí do zahraničí mnohem častěji než to druhé, ovlivní to průměry. Zase otázka na vás. Kdo by musel jezdit častěji do zahraničí, aby muži měli důvod přiznat 2x víc partnerství než ženy? Já vím, tohle není tak úplně ekonomie, ale aspoň vás to procvičí v kritickém přemýšlení. Kromě těchto vysvětlení se dá přijít i s dalšími. Například, že ten, kdo prováděl průzkum, se zapomněl některé důležité skupiny zeptat. Pokud byl velmi cudný a neptal se prodejných mužů a prodejných žen, tak mu to samozřejmě výsledky muselo zkreslit. Je všeobecně známo, že prostitutů je méně než prostitutek. Takže pokud tuto kategorii vynechal, ženy bohužel přišly zkrátka a průměr jim to neférově snížilo. Jiné vysvětlení a poslední z těch, která mě napadla, ale vy můžete přijít s dalšími, je v duchu Winstonova výroku, Winstona Churchilla, myslím, nevěřím žádným statistikám, které jsem si sám nesfalšoval. I na to musíte být připraveni, pokud chcete dělat vědeckou práci. Ne každý je poctivý, ne každý to umí a ne všechna čísla, která vám tady promítám, musí být věrná. Je to jenom na vás, abyste si to ověřili. Jenom to, že jsem autorita přednášející, by vám nemělo stačit. A teď konečně ke správnému vysvětlení. Můžeme si pomoct zase tím schématem, jak se na člověka dívají přírodní a společenské vědy. Schválně, vraťme se k němu, podívejte se na něj a řekněte to vysvětlení. Společenský vědec, když se snaží vysvětlit, proč lidé neříkají pravdu v průzkumech, to je to správné vysvětlení. Neříkají pravdu, někdo tady lže. Tak se jednak orientují podle okolností, jednak podle cílů. Někdo tady lže. Muži možná nadhodnocují, ženy možná podhodnocují počty sexuálních partnerů, ale proč by to dělali? Připomínám, máme tady okolnosti a cíle. Tak jaké jsou okolnosti? Okolnosti jsou takové, že společnost, ať už je to česká nebo většina kultur na světě, moc nefandí ženám, které mají hodně sexuálních partnerů. A spíše naopak, velmi je odsuzuje a vystavuje je velkému útlaku. I tady v Čechách. Kdežto muži, pokud mají hodně sexuálních partnerek,
tak takovému odsouzení vystaveni nejsou. V některých komunitách jsou dokonce chváleni, vyzdvihováni, třeba v hospodě. Na pracovišti asi už byste takovou pochvalu neuslyšeli, ale každopádně to riziko, které hrozí mužům, když se provalí, že měli hodně sexuálních partnerek, není tak vysoké jako riziko, které hrozí ženám. Ale nezapomeňte, to ještě na vysvětlení nestačí. Ještě tu máme cíle. Kdyby nám bylo úplně jedno, co si o nás druzí myslí, jestli nás hodnotí kladně nebo záporně, tak nebudeme mít důvod lhát v průzkumech sexuálního chování. Ale nám to není jedno. Nám záleží na mínění druhých. Chceme, aby o nás dobře smýšleli. A proto čeští muži mají relativně slabou motivaci lhát v těchto průzkumech, protože sice chtějí, aby druzí o nich smýšleli dobře, ale počet sexuálních partnerek tento obraz nijak nenaruší. Muži jako výsledek jen mírně nadhodnocují počty svých sexuálních partnerek. A co ženy? Ženám hrozí velké riziko. Jestli chtějí, aby o nich ostatní smýšleli dobře, nebudou to riskovat. Nemohou přiznat velký počet sexuálních partnerů. Nikdy nevíte, jestli ten respondent je pravý, nebo jestli tam není skrytá kamera. A nebo i když je pravý a myslíte upřímně, tak možná má tetičku, která shodou okolností chodila do stejné třídy jako babička mého bratra. Zkrátka svět je malý. To nestojí za to riziko. Proto ženy významně podhodnocují počty svých sexuálních partnerů. A to, co vám teď říkám, to je typické společenskovědní vysvětlení. Odvolává se na okolnosti, společenský tlak a na cíle, které lidé mají. Chtějí hezký sebeobraz v očích společnosti. A teď střih, jak by to asi vypadalo očima přírodovědce. Co by musel udělat, aby, když nemůže používat slovo účel nebo cíl, když musí všechno vysvětlovat pomocí příčin, co by musel udělat, aby vysvětlil lež? Notabene lež v průzkumech sexuálního chování. Napsal by jednu bichli, druhou bichli, třetí bichli, spoustu pojednání o fungování lidského těla, lidského mozku, o fungování světa, ale bylo by to k něčemu? Pomohlo by nám to v lepší orientaci ve světě? Lepší než v takové orientaci, kterou nám poskytla společenská věda? Tipnul bych si, že ne. Tak proto studujeme společenské vědy a proto má smysl, abyste spolu se mnou stavěli ekonomické brýle. Trochu jsem změnil vizáž a to je proto, abych měl takový drobný oslí můstek k tomu, o čem budu povídat nadále. K tomu, abych začal konečně povídat o ekonomii. Já vím, pořád jsem mluvil jenom o společenských vědách, nějak jsem je ospravedlňoval, ale vy jste přece přišli poslouchat o ekonomii, ne o politologii, sociologii, antropologii a dalších společenských vědách. Tak teď se konečně dočkáte. Teď konečně uvidíte, čím se ekonomové tak liší od sociologů a dalších vědců. Aniž bych vám ještě řekl definici ekonomie. Ale uvidíte, i tak to bude zajímavé. Tak tedy, čím jsou ekonomové jiní? Nebo co si aspoň o sobě myslí, že jsou v tom jiní než třeba sociologové? Ekonomové si totiž o sobě hodně myslí. Dokonce tvrdí, že ekonomie je imperiální věda. Proč si to myslí? Tak zdánlivě vycházíme všichni z jednoho východiska, že lidé jednají a my to jednání zkoumáme. Ale zároveň víme, že každý lidský čin má nějaké důsledky, které představují změnu okolností pro dalšího člověka. A ten třeba zareaguje a hraje jinak. Jedná jinak. A zase ovlivní dalšího a dalšího. Ekonomové tedy říkají pozor, pozor, když zkoumáte lidské jednání, nesmíte se zastavit brzy, nesmíte se soustředit jenom na to, co je bezprostředně viditelné nebo odhalitelné, co nastává brzy a co bylo plánované. Kde pak? Soustřeďte se i na věci skryté, které ale nastanou s úplně stejnou jistotou, jako to, na co by přišel laik. A mezi těmi skrytými věcmi, které stojí za to analyzovat, rozlišujeme 3 hlavní faktory. Faktor 1. Nesoustřeďme se jenom na věci, které přijdou brzy, bezprostředně v krátkém období, ale podívejme se i na dlouhodobé důsledky svých činů. Někdy budeme překvapeni, že jsou přesně opačné, než bychom čekali.
Za druhé, nesoustřeďme se na důsledky, které vyplývají jenom pro jednoho člověka nebo jednu skupinu lidí. Podívejme se i na ostatní, na všechny skupiny lidí. A někdy zjistíme, že co je dobré pro jednoho, je tisíckrát špatné pro všechny ostatní. A za třetí, nesoustřeďme se jenom na to, co jsme si plánovali, čeho jsme chtěli nebo naopak nechtěli dosáhnout, to, co jsme zamýšleli, soustřeďme se i na důsledky, které jsou nezamýšlené, které nikdo nechtěl, ale nastanou se stejnou jistotou jako ty zamýšlené. My ekonomové, i vy jste teď snad nějakým způsobem ekonomi, jsme hrdí na to, že tuto výzvu bereme vážně a snažíme se v každém problému odhalit i dlouhodobé důsledky. I důsledky, které jsou na třetí osoby, které jsou třeba pro celou planetu Zemi. Tak, abychom dokázali jasně říci, co je dobře a co je špatně. A to se snažíme říkat i politikům. Nesoustřeďte se jenom na to, co bude zítra. Jenom na to, co dáte svým voličům. Jasně, nemůžete prozkoumat to, co bude za 10 let, ale aspoň 2-3 roky byste snad mohli vzít ve svém rozhodování v úvahu. Zkusím vám to osvětlit na jednom takovém hypotetickém nebo polohypotetickém příkladu ze života, ale kvůli němu se budu muset přesunout trochu někam jinam. Nebude to tak úplně hezké prostředí, ale uvidíte, že bude velmi vypovídající. Představte si zemi, kde mnoho lidí jezdí autem, tak jako tady, nebo tramvají. Ale spousta těch, kteří jezdí autem, nedodržuje dopravní předpisy, obzvláště pak maximální povolenou rychlost. Jakmile vidí rovný úsek, už to ženou. 60, 70, 80, prostě kolik jim dovolí jejich auto. Policie z toho není zrovna nadšená, byla by ráda, kdyby lidé předpisy dodržovali. Ale nestíhá je všechny chytat. Nestíhá, až jeden den se objeví nový vynález. Říkejme mu třeba radar. Tak policie koupí několik radarů, nainstaluje je na konkrétní místa a měří. Měří, některé lidi pokutuje. A co myslíte, že bude asi důsledek takového jednání? Předpokládám, že lidé si všimnou těch radarů, po nějaké době si řeknou, kde ty radary stojí a na daném místě zvolní, budou jezdit pomaleji. To je, předpokládám, i zamýšlený důsledek policejního jednání. Ovšem na druhou stranu je tu ještě jeden důsledek, nezamýšlený, který ale nastane pravděpodobně úplně stejně jako ten první. Hned za radarem auta zrychlí. Možná proto, aby dohnali ten čas, který museli strávit pomalou jízdou před radarem. Ale to je přece to, co policie nechtěla. Teďka lidi jezdí krátkodobě pomalu a pak o to rychleji. To není zrovna bezpečné. Co s tím? Dejme tomu, že mezi policisty je nějaký ekonomicky vzdělaný člověk a řekne si, lidé vědí, kde jsou radary a tam jezdí pomalu. Vědí, kde nejsou radary a tam jezdí rychle. Co kdybych ty radary přesouval? Co se stane? Budou jezdit pomalu, rychleji? Srovná se její rychlost? Zkuste se nad tím zamyslet. Už jste se zamysleli? Já taky. A přišel jsem na tohle. Tam, kde radary byly, ale teď už nejsou vždycky, lidé jezdili pomalu, ale teď budou jezdit rychleji, protože nemají 100% jistotu, že je tam radar. Někteří z nich to risknou. Tam, kde radary nebyly a všichni jezdili hodně rychle, začnou teď jezdit o něco pomaleji, protože tu jisté riziko radaru je. Výsledkem tedy bude, že se rychlosti na těch jednotlivých úsecích srovnají, možná, že průměrná rychlost o něco poklesne a to je celkem dobře, to možná policie chce. Ale zase nezapomeňte, nejde nám jenom o krátkodobé efekty a nejde nám jenom o efekty, které můžeme snadno vidět a které někdo zamýšlel. Musíme se posunout v příběhu dál. Zkusme uvažovat člověka, kterého jsme si doposud nevšímali. Majitele rozhlasové stanice. Člověka, který vysílá především pro řidiče. On si říká, co by tak řidiči rádi poslouchali. Tedy kromě svých aut a kromě hudby. Možná nějaké informace o dopravě. Co kdybych tedy udělal relaci, kde řidiči sami sobě předávají informace. Volej, kde je radar. Vidím radar, zavolám, řeknu ty informaci hned ostatní.
výborná relace, možná se uchytí a možná si všichni budou ladit tuto stanici a všichni budou vědět, kde radary jsou. I když každý den policie přesune radar na jiné místo, řidiči hned vědí, kde je. A kde jsme? Zase o krok zpátky. Tam, kde radar je, se jezdí pomalu a tam, kde radar není, se jezdí rychle. Kdybyste si mysleli, že tady můj příklad končí, chyba lávky. Zapomněli jste na ekonomicky vzdělaného policistu. Ten si totiž uvědomuje jednu důležitou věc. Lidé nereagují na to, kde jsou radary, ale kde si myslí, že jsou radary. Tak jednoho dne zvedne sluchátko a zavolá do rádia: na Vinohradské ulici je radar, tam měřej. A ejhle, lidi tam jezdí pomalu. Policie nemusela kupovat jeden radar navíc, ale má ho. Virtuálně, ale má ho. Funguje to. Předpokládám, že nadřízený by takového policistu pochválil a řekl mu: volej, jen houšť, tak on volá a říká: tam je radar, tam je radar, tam je radar. A policie s minimem prostředků dokáže zpomalit každého na silnici? No, asi ne. Asi by se možná jednoho dne provalilo, že do rádia volá nějaký policista a že to není tak úplně pravda. A když ten příklad přeženu do extrému, mohlo by se stát, že jednoho dne té relaci všichni přestanou věřit, protože tam bude telefonát stíhat telefonát. Jeden telefonát: na Vinohradské měřej, za 5 minut další telefonát: nevěřte mu, je to agent, nikdo tam neměří. Za 3 minuty další telefonát: ne, já jsem myslel na Vinohradský dole. Za další 3 minuty: to byl taky agent, nevěřte mu. Vůbec bych se nedivil, kdyby takovou relaci zrušili a dali tam radši reklamní blok. Co bude výsledkem? Další změna okolností. Lidé nevědí, kde jsou radary, jezdí v průměru o něco pomaleji, ani ne tak rychle, ani ne tak pomalu. Teď už vás opravdu s tím příkladem přestanu unavovat a jenom vám řeknu, proč ho povídám. Mohl bych pokračovat dál a dál. Společenskovědní analýza nikdy nekončí. Všechno, co uděláme, vytváří změnu okolností pro další lidi, kteří na to nějak zareagují. A naším úkolem je odhalit alespoň ty nejvážnější důsledky. To je to, co se snažíme říkat politikům. Nevšímejte si jenom toho, co se stane zítra. Nevšímejte si jenom toho, co přinášíte svým voličům. Všímejte si i toho, co přijde pozítří, za 2 roky. Ono to stejně přijde. A některé ty skryté důsledky můžou úplně zvrátit to, co jste původně měli na mysli. Tak tady to snad bude lepší a budeme mít trochu klidu na naše přednášení. Já bych rád, abyste si z mých přednášek vždycky dokázali odnést něco do praktického života, abyste vnímali, že to rovnou můžete použít. Tak, ještě jsme se ani nedostali k definici ekonomie, ale už věřím, že trochu chápete, co to je ekonomický styl myšlení a věřím, že byste ho dokázali použít na konkrétní, praktický, hospodářsko-politický problém. Tady je. Každý rok, když začíná zimní sezóna, objeví se nějaký poslanec, který navrhuje, aby se uzákonila povinnost nosit lyžařské přilby. Myslím teď na sjezdovky, nikoli na běžky. Každý rok to proběhne novinami, nakonec se to neschválí, ale ten poslanec se o to snaží opravdu opakovaně. S argumentem, že lidé nyní jezdí rychleji a nebezpečněji než dřív, protože jim to karvingové lyže dovolí. A v zájmu ochrany zdraví a bezpečnosti by všichni měli mít přilbu povinnou. Konec konců spousta lidí ji nosí už dnes dobrovolně. Co si o tomto návrhu myslíte? Ekonomickým pohledem. Je to dobře nebo špatně? Nebo možná dobře, špatně, to je velmi těžko uchopitelný pojem, záleží na měřítku. Tak já se zeptám jinak. Co myslíte, kdybychom uzákonili povinnost nosit lyžařské přilby a opravdu bychom donutili všechny lyžaře na sjezdovkách, aby přilby nosili? Bylo by víc nehod mezi lyžaři nebo méně nehod? Bylo by víc těžkých nehod nebo méně těžkých nehod? Kdo by na tom vydělal? Kdo by to všechno odnesl? Zkuste si tyhle otázky položit a vraťte se ke mně za chvilku. Tak jako obvykle, já už jsem se zamyslel a přicházím s odpovědí pro ty, kteří chtějí vědět, jak to vlastně s těmi přilbami je. Tak první moje otázka. Bude víc nehod nebo méně nehod?
Samozřejmě nemohu to vědět jistě, ale výzkumy ukazují, že těch nehod přibude. Proč? No je to taková zvláštní povahová věc, ale ukazuje se, že většina lidí má nastavenou určitou hladinu rizika, kterou je ochotna podstoupit. Jezdí nějakým způsobem bezpečně či nebezpečně. A lidé, kteří nenosili lyžařské přilby a vy je donutíte, aby si ty lyžařské přilby nasadili, tak najednou jezdí bezpečněji, než by podvědomě chtěli. Přizpůsobí se tomu, začnou jezdit rychleji a riskantněji a způsobí víc nehod než dřív. Je to paradoxní, ale takhle lidé fungují. Takže odpověď na první otázku zní ano, bude více nehod. A teď co ty těžké nehody? Člověk by řekl, že těch nehod bude méně, protože všichni budou mít přilby a tím pádem se sice srazí a dojde třeba k úrazu ruky nebo nohy, ale hlava zůstane v pořádku a to jsou ty nejtěžší úrazy, to uznáme. Je to pravda, i když není to tak jisté s přihlédnutím k té další otázce. Kdo to všechno odnáší? Nezapomeňte, že pořád jsou ještě lidé, kteří nemusí mít přilbu a přitom se nějakým způsobem mohou pohybovat u sjezdovky či po sjezdovce. Třeba běžkař, který traverzuje tu sjezdovku. Nebo lidé, kteří jsou těsně vedle sjezdovky a srazí je nepozorný lyžař, který vyletí ven z dráhy. Tihle na to doplatí, tihle mohou mít horší úrazy než dřív, protože lidé s přilbami jezdí rychleji. Ale není to ta skupina, kterou jsem měl na mysli, když jsem se ptal, kdo na to všechno doplatí. Schválně, ještě jednou se zamyslete a zkuste si odpovědět na tuto otázku. Která skupina lyžařů nemá nic z toho, že se zavedou povinné lyžařské přilby? Pro kterou skupinu lyžařů je tohle jenom čistý negativní efekt? Tak schválně. Moje odpověď zní, že jsou to všichni ti lyžaři, kteří lyžařskou přilbu nosí teď a dobrovolně. Já jsem třeba jeden z nich. Pro svoji bezpečnost nosím přilbu. Vedle mě jezdí spousta lyžařů, kteří přilbu nemají a proto nejezdí až tak nebezpečně, protože nechtějí zabít sami sebe. Když je donutím, aby si nasadili lyžařskou přilbu, začnou jezdit rychleji a méně bezpečně. A kdo to odnese? Já. Já, který jsem tu přilbu nosil už předtím, z toho nemám nic navíc, jenom samá negativa. Bohužel. Já tím nechci říct, že byste neměli zavádět příkazy nebo zákazy toho nebo onoho typu. Jenom vám chci ukázat, že to není tak jednoduché, jak se na první pohled zdá. A o tom je ekonomický styl myšlení. Zkoumejte, co nějaké opatření způsobí za změnu okolností, jak to zamíchá s motivacemi lidí. A jestli náhodou ty dlouhodobé důsledky nebo důsledky od lidí, na které jste původně nepomysleli, nepřeváží všechny vaše dobré úmysly. Možná vám to přijde jako spekulace, a tak vám přidám poslední příklad. Příklad s bezpečnostními pásy. V době, kdy se zaváděla povinnost bezpečnostních pásů, se doufalo, že to sníží nehodovost na silnicích. A co myslíte, že se stalo? Ano, bylo více nehod, protože lidé začali jezdit méně bezpečně. Bylo méně smrtelných nehod mezi řidiči, protože pásy je zachránili, ale bylo více smrtelných nehod mezi chodci a cyklisty. To byla ta skupina, která to všechno odnesla. Suma sumárum, počet smrtelných nehod zůstal přibližně na stejné úrovni jako před zavedením povinnosti bezpečnostních pásů. Pouze se změnila struktura těch, kteří na to dopláceli. Říká se tomu Peltzmanův efekt a můžete si to vygooglit, jestli o to máte zájem.